Městská knihovna v Břeclavi prošla přes prázdniny rekonstrukcí, která měla za cíl zvětšit komfort čtenářů a návštěvníků. Během prázdnin jsme v knihovně udělali kompletní rekonstrukci elektrických rozvodů a osvětlení výpůjčních prostor a rekonstrukci sociálního zařízení. A samozřejmě jsme tady tuto situaci využili k tomu, abychom mohli trošku pozměnit provozy v dospělém oddělení. Změnila se nám tady orientace regálu, dodali jsme sem sedací nábytek, tak aby naši uživatelé měli příjemnější prostředí. A jedna taková velká novinka je ta, že jsme zpřístupníme bývalý sklad literatury a umístili jsme do něho naučnou literaturu, poezii, sci-fi a divadelní hry. Naši čtenáři se taky můžou těšit na nové počítačové vybavení v internetové studovně v prvním patře přístavby. Slavnostní otevření neproběhlo jenom tak, bylo spojeno i s výstavou pana Křivánka. V podstatě s panem doktorem Křivánkem jsme tady tento projekt řešili asi 2-3 roky pospátku, ale nikdy se nám nepodařilo dotáhnout ho úplně do konce. Já věřím, že teďka tím začátkem dnešním, kdy začala fungovat galerie na schodech v rámci knihovny, budeme pořádat výstavy. Počítáme s tím, že budou tady tak 4 výstavy do roka a chceme se zaměřit spíš na grafiku, na kresbu, na místní autory. Uvidíme, možná se nám podaří získat taky nějaké vzdálenější, ale to už je hudba budoucnosti. Vernisáž Trochu bílého, trochu červeného si hudebně uvedl autor sám s příležitostnou kapelou, jak jinak než písní o vínu. Já bez problémů hovořím o cizích obrazech, kresbách a plastikách a výtvarných dílech. O mých věcech se mě těžko hovoří. Já bych chtěl říct jednu věc. Celou tuto výstavu by mohla uvozovat píseň mého oblíbeného autora Marka Ebena, který říká: nejvíc mě ten folkoreček dojímá, když se hraje elektricky s bicíma. Já si totiž myslím, že mám několik kapes. V jedné té kapse jsou ilustrace, kresby, volné kresby, které jsou na zadním schodišti, kde si kreslím záznamy a pocity z krajiny, ve které žiju už poměrně dost dlouho. Na druhé straně, stejně jako protipol mým básním, jsou mi obrazy vážné. Tyto kresby, ilustrace mi měly přinášet radost a úsměv. Protože žiju tady, mezi řekou Dyji a hřbetem Pálavy. A jak tady tak chodím, tak si čím dál tím uvědomuju víc, jak to zachytit výtvarně. Doba je jiná a už spousta významných malířů přede mnou se do toho pustilo. Tak jsem si vytvořil takovou variantu veselou krezebnou. Za mnou, přede mnou, nade mnou jsou kresby a obrázky. Jsou to kresby pastelkama, vodovkama, kvaše, tempery, kombinované techniky, ve kterých prostě si kreslím pro radost a pro radost jiných obrazy, které mají názvy jako krajina s hejnem létajících koštýřů, už přilétá vinobrani, nebo za mnou je několik obrázků, které mají názvy, jak bych řekl, dobrý duch vinohradu, takové poetické zátiší. Hledám takové lirické, veselé přirovnání z toho, co mě vyplývá, když s chutí s přáteli popijím trochu červeného, trochu bílého. Návštěvníci městské knihovny můžou v galerii na schodech zhlédnout díla Karla Křivánka až do 7. října.